Nádherné páteční ráno vám přeji i já. Ještě připomenu, že je pátek 16.12. rovných 6 hodin ráno a tudíž největší čas na první ranní zprávy. Já vás u nich vítám. Mladá žena skočila dnes po půlnoci z pražského Karlova mostu a zmizela pod hladinou. Pátrali po ní hasiči, policisté i potápěči. Dívku se jim nakonec podařilo najít. Pobyt v ledové vodě přežila. Obrovská rodinná tragédie otřásá jednou z obcí na Třebíčsku. Matka tu našla v domě svou malou dcerku mrtvou a partnera oběšeného. Co přesně se v domě stalo, policie zatím neví. Případ je ale velmi neobvyklý. Je ve stejné rodině, totiž už před 5 měsíci za nejasných okolností zemřelo jiné dítě. Strážník městské policie v Jičíně byl odsouzen za podvod a přesto dál hlídá pořádek ve městě. Od lidí si vypůjčil na 4 miliony korun, ale nevrátil je. Pro peníze si prý jezdil i v uniformě a služebním vozem. Jenže strážník se proti rozsudku odvolal. Město tak tvrdí, že ho nemůže propustit, dokud nepadne konečný verdikt. Stovky lidí musely být evakuovány na jižním ostrově Nového Zélandu kvůli povodním a masivním sesuvům půdy. Ty mají na svědomí prudké deště. A ještě tu máme pro vás první ranní sport. Ani nejrychlejší gól v historii České republiky nepomohl našim hokejistům ke výhře nad Švédy. Po 5 sekundách se sice trefil průcha, ale Švédové zápas otočili. Hokejisty z Nojma posílí Mike Denton. Tento kanadský útočník má za sebou velký malér. Za přípravu vraždy si odseděl 5,5 roku ve vězení. Tak ode mě to prozatím vše. Já už předávám slovo svým kolegům do studia, co nás dnes ráno čeká. Je toho spousta, vám prozradí Ivetka s Alešem. Já vám přeji krásné ráno. Tak ode mě to prozatím vše. Já ještě prozradím, že Radunka se už chystá na to říct vám, jak to vypadá na silnicích. A taky budeme mít zajímavého hosta. Reportáž o něm jste viděli. Bude to 13-letý Martin, který získal cenu Michala Velíška. Tak si to nenechte ujít. Já vám k tomu přeji nádherné ráno. Tolik zprávy, já už se tady dívám do scénáře, co zajímavého nás ještě čeká. A Radka nám řekne, jaké bude počasí, do novin taky nahlédneme, no a taky pohádka, jak se tak dívám, jen počkej zajíci, zhruba ve 7:45. Já vám k tomu všemu přeji nádherné ráno. A tak ze zprávy to prozatím vše a já vám ještě prozradím, že si budeme za malou chvíli povídat o vánočních stromečcích, tak pokud se na ten nákup teprve chystáte, tak se určitě podívejte, možná se dozvíte něco hodně zajímavého. No a já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodinky. Nádherné ráno.